Když projíždíte ulicemi Pardubic, potkáte v současné době pracovníky služeb města Pardubic v oranžovo-šedých kombinézách s logem společnosti. Finišují podzimní práce. Teď konkrétně třeba pořád probíhá zálivka stromů, keřů, jelikož letošní léto bylo velice horké, neprší, takže pořád zalíváme. Dělají se výsadby keřové, stromů, stříháme živé ploty. Práce se však netýkají jen údržby stávajících zelených ploch ve městě. Začala i výsadba nových keřů a stromů. Teď jsme konkrétně dělali výsadbu cyklostezky přes Dubinu, kde jsme dělali výsadbu keřů a za týden budeme dělat výsadbu stromů. Nasázeli jsme sem cca asi 2000 keřů. Pracovníky služeb dnes potkáte při stříhání živých plotů i při úklidu listí. Zelené plochy i stromy dostávaly suchým létem po celé zemi hodně zabrat. V Pardubicích se ale se suchem vypořádali. Letošní zálivku jsme dělali 16 hodin denně, jelikož to sucho bylo tragický a prostě se zalívalo v noci přes den 16 hodin denně. Babí léto v současné době střídá chladnější počasí a podzimní práce služeb města Pardubic pokračují.